Ve jménu Boha Otce, Syna i Ducha Svatého. Amen. Jak milé jsou tvé příbytky, Hospodine zástupu, má duše zmírá stezkem po Hospodinových nádvořích, mé srdce i mé tělo klesají vstříc živému Bohu. Vždyť i vrabec přístřeší si najde, vlaštovka si staví hnízdo u tvých oltářů. Aby svá mláďata zde uložila, Hospodine zástupů, můj králi, můj Bože. Blaze těm, kdo bydlí ve tvém domě, mohou tě zde vždycky chválit. Blaze člověku, který hledá sílu v tobě. Haleluja. Milé sestry, milí bratři, milá slečno, vítám vás všechny na dnešních bohoslužbách. V Aši to bylo přesně naopak. Bylo tam spousta dětí a mládežníků, bylo jich 35 plus doprovod a jenom kolik? 6 dospělých, myslím, nás bylo. Tady máme jedno dítko a jinak samé dospělé. Ale myslím, že i tak to všechny zvládneme. A nakonec bude ještě něco dobrého, protože ti v Aši všechno nesmějí. Tak uvidíme. Teď se posaďme a zpívejme společně první píseň číslo 180. Všem má Bože chválit tebe. Pane, náš milý Bože, děkujeme ti za nový sluneční den, děkujeme ti, že jsme se zde mohli sejít, děkujeme ti za to, co naše oči těší, za to, když vidíme úsměv, když slyšíme dobré slovo. Děkujeme za vůně, za chutě, za dotyk lásky. Prosíme, abychom dávali radost lidem kolem sebe. Děkujeme ti, že ses nám dal poznat jako milující Bůh. Bez tebe bychom se nemohli zhluboka nadechnout. Děkujeme ti za křídla ducha, který nám otevírá tvé slovo. Dej nám odvahu nechat se jim vést. Amen. Z knihy Kazatel přečtu ze 4. kapitoly verše 7. až 12. A znovu jsem pohleděl, jak všechno pod sluncem je pomíjivé.
Někdo je sám a nikoho nemá, ani syna, ani bratra. A všechno jeho pachtění nebere konce. Jeho oko se bohatství nenasytí. Pro koho se pachtím a sám se připravuji o pohodlí? Také to je pomíjivost a úmorná lopota. Lépe dvěma než jednomu mají dobrou mzdu ze svého pachtění. Upadne-li jeden, druh jej zvedne. Běda samotnému, který upadne, pak nemá nikoho, kdo by ho zvedl. Také leží-li dva pospolu, je jim teplo. Jak se má ale zahřát jeden, přepadnou-li jednoho, postaví se proti ním oba. A nit trojitá, ta se teprv nepřetrhne. Amen. Posaďme se a pokračujeme zpěvem písně číslo 378, Bože, jenž si v nebesích. Bože, zamiloval jsi s nás velikou láskou. Prokazuješ nám své milosrdenství. Otevírej naše srdce pro své slovo, abychom je pochopili, slyšeli, učili se z něj. Pomoz nám tě milovat a důvěřovat ti. Amen. Tak, tvoje jméno jsem už zase zapomněla. Milatko, milé sestry, milí bratři, základem dnešního kázání je příběh o celníkovi Zacheovi. Víme, kdo to byl celník? Nebo kdo to je celník? To je pán, který vybírá daně. Takže někde sedí s kasičkou a vybírá penízky. A o takovém celníkovi se píše v Evangeliu podle Lukáše v 19. kapitole. Je tam o něm celých 10 veršů, ale ty číst nebudu, já přečtu jenom jeden. Když Ježíš přišel k tomu místu, pohlédl vzhůru a řekl: Zaché, pojď rychle dolů, neboť dnes musím zůstat v tvém domě. Milatko, už jsi někdy šplhala po stromě? A kdo z vás šplhal už po stromě? Na varhanice se hlásí, tady tatínek se hlásí, a jinak nikdo z vás? Bratr Frank šplhal po stromě. A je to jednoduché vyšplhat na strom? Když je svalený, tak jo. Nasvalený dobře, jo? Ne, rostly. Tamhle tam roste fikovník egyptský, ten má 20 až 30 metrů, tak na ten asi šplhat bude těžko. Když jsem byla ve školním věku, tak jsem byla v koruně stromu skoro pořád.
Bydlela jsem na malé vesničce, bylo nás tam 5 dětí, tak nějak na nás dohlíželi všichni důchodci. Na jednu stranu to bylo dobré, protože kamkoliv jsme vlezli, tam nám někdo dal něco k jídlu nebo na pití. Na druhou stranu to bylo takové horší, protože cokoliv jsme provedli, hned nás někdo nabonzoval dědovi. No a že děda měl v ruce buď větev z jasanu, takovou pěknou sukovici, anebo vytahoval řemen, to je jasné. No, v té vesnici končila silnice. Hnedka vedle našeho statku, bydleli jsme v prvním statku, byly 3 obrovské javory. Něco, jak jsem říkala, jak ten fíkovník egyptský, prostě úplně obrovitánské stromy. Větve měly od země, tak se po nich dobře šplhalo, skoro jako po žebříku. No já jsem se tam schovávala s knížkou v ruce. Knížka to byla moje nejoblíbenější zábava. Přečetla jsem všechno, co měli v knihovně a paní knihovnice už si se mnou nevěděla rady, co mi ještě půjčit. Takže vždycky jsem s knížkou vylezla na strom a v klidu si tam četla. Podle spolužáků jsem byla hodně divná. Kdo taky pořád někde zalezl s knížkou. No a divný byl i Zacheus, ale jinak. Jestli četl knížky nebo ne, to nevíme, tehdy byly hodně drahé, ale jedno bylo jasné. Byl úplně jiný než ti ostatní obyvatelé města. On měl totiž to zvláštní povolání, byl celník, vybíral daně. A za celá staletí se nic nezměnilo na tom, že lidé neradi platí daně. Finanční úřad považujeme za doupěl lupičů, za lidi, kteří nás chcou připravit o všechny peníze. V jednom to však ten Zacheus měl těžší než dneska úředníci na finančáku. On nedostával každý měsíc výplatu. Takže vždycky si musel těm daním, co vybíral, něco přidat, aby měl na živobytí a aby měl dost peněz na to, aby na konci měsíce odevzdal panovníkovi, kolik měl. Kdyby dost peněz neměl, byl by to problém. No a na druhou stranu být celníkem vůbec nebyl špatný job. Dnes by byl takový celník milionář. I Zacheus měl krásnou vilu, nádherné oblečení, bydlel na nejlepší adrese v Jerichu, pokladně doma spoustu peněz. Člověk by čekal, že ho všichni budou obdivovat, ale ono ne. Krom pár dalších celníků se s ním vůbec nikdo nechtěl bavit. Viděli v něm vydřiducha. To je ten, který číhá na to, aby nám ukradl všechny naše peníze. No a nejenom to, oni se mu vysmívali i všechny malé děti. Pokřikovali na něj a všelijak se u toho pitvořili. On totiž Zacheus nebyl žádný krasavec. Byl maličkatý a byl tlustý. Taková koule na nožičkách. Nic 1,90 m, atletická postava, obličej jak z časopisu. Nebylo dne, aby na něj někdo nepokřikoval. Hele, trpaslík jde, proč jsi nevyrostl, Zaché? To je záprcek. A tak nějak podobně. Zacheus z toho byl smutný. Moc ho to bolelo. Měl pocit, že ho nikdo nemá rád a toužil potom mít kamarády. Chtěl někam patřit. Víte, jak se Zacheus cítil? Znáte to? Také se vám někdy někdo vysmíval? Je těžké najít kamarády? Vysmíval se ti někdy někdo? Ne? A vám ostatní? Třeba proto, že nemáte krásné dlouhé vlásky, nebo plešku na hlavě, nebo že mi roste bradavice na nose. Ne? A je těžký najít si kamarády? Ne? Tak
to seš na tom líp než Zacheus. Chudák Zacheus, toho všichni šikanovali. Ničilo ho to. Tolik se snažil, aby ho druzí brali takového, jaký je, a vůbec se mu to nedařilo. Seděl ve své celnici, vybíral daně, poslouchal, o čem se lidé baví. A jednou zaslechl, že do města přijde ten známý kazatel, ten Ježíš. Lidé o něm mluví už nějakou dobu, prý uzdravuje nemocné a hezky káže. Tak Zacheus přemýšlel, co kdybych se na něj šel podívat. Nic se nestane, když celnici na chvíli opustím. Kolegové se postarají o výběr peněz. Za těch pár minut se beze mě svět nezboří. Tak se zvedl a šel za davem. Byl zvědavý, rozhlížel se kolem dokola. Tady je taková spousta lidí. Vždyť já toho Ježíše vůbec neuvidím. Všichni jsou větší než já. A tu uviděl strom. Co kdybych na něj vylezl? Pokusí se poprvé. No jako malý, to se mi dařilo víc. Spadl dolů. Pokusil se podruhé. Zase nic. Ale nevzdal to. Lezl, až na ten strom vylezl. Zacheus se rozhlíží. Kde je ten Ježíš? Tamhle už přichází. Ale vypadá nějak jinak, než jsem si představoval. Ježíš prochází davem, ale co to? Najednou změní směr a míří přímo k Zacheovi. To není možné. On jde ke stromu, na kterém sedím. A nejenom to. Ježíš se pod stromem zastaví, zvedne hlavu, podívá se nahoru. Zaché, slez dolů. Dneska u tebe budu večeřet. A také u tebe přespím. Tak šup, ať už jsi dole. A Zacheus nechápe, co se děje. To není možné. Slyšel jsem dobře? Ježíš zná moje jméno a on chce na návštěvu ke mně domů? K celníkovi? K celníkovi přece nikdo dobrovolně nepůjde. To není možné. Musel jsem se přeslechnout. Ale ne, Ježíš pořád stojí pod tím stromem, gestikuluje na něj, ať už konečně sleze. Tak to asi přeci jenom bude pravda. Asi se mu to nezdálo. A Zacheus se skakuje ze stromu, jde k Ježíšovi, zdraví se s ním a zdavu se ozývá reptání. To přece není normální, aby Ježíš šel k tomu vydřiduchovi. S těmito lidmi se přece nikdo nebaví. Zacheus je pořád jako ve snu a nemůže tomu svému štěstí uvěřit. Ježíš jde k němu domů. Prý má pozvat své přátele. Budou spolu hodovat. Tak, dojdou do domu. Ježíš si když povídá se všemi ostatními hosty. Zacheus prostře stůl. Můžeme odpálit. Tak, něco tam musíme prostřít. Tak. To je jako kdyby měli Vánoce a narozeniny dohromady. No, Ježíš si povídá s ním, povídá si s ostatními celníky, vyptává se jich na jejich život. A Zacheus se cítí jako v 7. nebi. Zažili jste někdy něco podobného? Najednou, že někdo, koho jste si strašně vážili, vám řekl, vy jste fakt dobří. A nebo, že si tě třeba všiml nějaký kluk, který se tě líbí. Vyplazuje jazyček.
Zacheus se cítil krásně. Jako by měl najednou křídla. Dobrá nálada se rozlévala po jeho duši, byl plný energie, celý svět byl najednou růžovější. U něj doma večeří Ježíš, on polehává po jeho pravici. Z těch, kdo se mu vysmívali, tam není vůbec nikdo. V místnosti jsou jenom další celníci. A Zacheovi se jeho život najednou nezdá tak černý, jako ještě včera. Možná v něm i trošku roste pýcha. A potom najednou Ježíš začne mluvit o Bohu a říká, že i oni, vysmívaní celníci, jsou děti Boží, že se nemusí ani povyšovat, ani ponižovat, že dělají dobrou věc a Bůh jim dá sílu. Toho hřeje u srdce. A Zacheus přemýšlí, co by v životě mohl udělat líp. A rozhodne se, že když má tolik peněz, bude pomáhat druhým. Že ty peníze použije v jejich prospěch. Přestane se na ně dívat jako na ty zlé, co se mu jenom vysmívají a nechtějí se s ním kamarádit. Uvidí v nich lidi s problémy, kterým může pomoct. Ta láska, to uznání, kterým ho Ježíš zahrnul, mu k tomu dá sílu. Děkuji ti, Bože, že miluješ Zachea. Děkuji ti, že miluješ každého jednoho z nás. Že nekoukáš na to, kde a jak žijeme, že jsme pro tebe všichni stejně důležití. Amen. A my budeme pokračovat zpěvem další písně číslo 176. Povstaňme k modlitbě. Pane Ježíši Kriste, ty oslovuješ každého člověka. Chceš být s námi. Dej, ať tě dokážeme pustit do svých životů. Působ v nás tak, abychom se dokázali bavit se všemi, kdo jsou nafoukaní, zlomyslní, přezíraví, právem nenávidění. Dej, ať dovedeme vidět to dobré, co v nich je, a co pro jejich špatné vlastnosti vidět nechceme.
Pane Ježíši Kriste, děkujeme ti, že máme kamarády, že nejsme osamělí, že víme, že ty máš každého z nás rád. Prosíme tě za lidi, kteří po tobě touží jako Zacheus. Prosíme tě za bohaté, za ty, kdo myslí jenom na sebe, za lidi, kteří mají v rukou moc. Prosíme, dávej se jim poznat a proměňuj je tak jako Zachea. Prosíme tě i za všechny odstrčené, osamělé, za mimoně. Dej nám odvahu je oslovit, dej, ať poznají, že je máš rád. Společně se modlíme. Otče náš, který jsi v nebesích, posvěť se jméno tvé, přijď království tvé, buď vůle tvá, jako v nebi, tak i na zemi. Chléb náš každejší dej nám dnes a odpusť nám naše viny, jakož i my odpouštíme našim viníkům. A neved nás v pokušení, ale zbav nás od zlého, neboť tvé je království, i moc, sláva, na věky. Amen. A na cestu do našich domovů poslyšme slova poslání z 2. listu Timoteovi. Nepouštěj se do hloupých sporů, v jakých si libují nepoučení lidé. Víš, že vedou jen k hádkám. Služebník Kristův se nemá hádat, nýbrž má být laskavý ke všem, schopný učit a být trpělivý. Vyprosme si požehnání. Bůh dej, aby vám v temnotách zazářilo jasné světlo. Bůh dej, aby vás ve smutku potěšilo pravé slovo. Bůh dej, abyste na své cestě byli provázeni jeho blízkostí. Tak vám žehnej dobrý Bůh Otec, Syn i Duch Svatý. Amen. Tak a než začneme zpívat, než začneme zpívat závěrečnou píseň, tak tady nedočkavé slečně dovolíme, aby si něco vybrala na stole z hostiny. Pojď. Máme tu žvíkačku s tetování, nějaký gelatinový bonbon a 2 hvězdy. 3 věci můžeš. Ale, slyšíš? 3 věci můžeš. Slaný anebo nejvíc. A nebo ještě jednou.